Přeji pěkný den se Sewer Studios, já jsem Adirus a určitě nejsem sám, kdo měl velkou část života problém najít si holku. Kluci, se kterými holky chodili, v nich vyvolávali asociace s věcmi, které ty holky vnímaly pozitivně. Takže byli silní jako lvy, krásní jako kytky, sladcí jako čokoláda. Já na ně vedle toho působil spíš jako traktor. Prostě jsem všechno zvoral. Dokonce jsem si i založil YouTube kanál. Dneska už to neplatí, ale dřív byl jasný, kdo z koho. Prostě buď to jste měli holku, anebo YouTube kanál. Nemohli jste mít obojí, to nešlo. Nicméně já svoji aktivitu na netu v zásadě exkluzivně soustředil na věci, které mě bavily a vůbec mi nedošlo, že se dá využít síla internetu k tomu, abych zlepšil svou neschopnost u holek. Naštěstí dneska je všude po internetu spousta návodů, jak docílit toho, abyste zbalili úplně kohokoliv. Stačí, když budete dodržovat pár základních principů, naučíte se kletbu Imperio a každá žena vám chtě nechtě padne do náruče. Jak říká staré přísloví, nic není nemožné, pokud máte v ruce nůž. Každopádně, dneska si zahrajeme na reakční kanál a podíváme se na ty nejlepší zaručené návody na balení holek, které na YouTube najdete. Rada číslo 1. Měj svůj vlastní život. Představ si knihu o tom, jak se stát milionářem, jak se stát opravdu hezkým klukem a uspět u holek. Je krásně zabalená a ty se těšíš, co v knize bude. Počkat, nemá tohle video být tou knihou? Ale potom ji rozbalíš, otevřeš a jediný, co je tam napsaný je: život je krátký, nepotřebuješ tyhle věci, kup si další knížky pro lepší rady. Ano, takhle funguje většina webinářů a online kurzů. Když se snažíš o to, aby tě měla ráda a máš nudný život, tohle je přesně to, co děláš. Představ si, že máš úžasný život a děláš úžasné věci, jako třeba to, že řekneš holce: líbíš se mi, nechceš někdy jít ven? Rada číslo... Počkat, já se v tom trošku ztrácím, ještě jednou. První rada teda spočívá v tom, že čtu nějakou Ne, já si mám představit, že čtu nějakou knížku, která mi říká, jak být super klukem, ale ve skutečnosti mi říká, že život je moc krátký na to, abych se učil být super klukem, a to je přesně to, co já dělám, když mám nudný život, a abych měl dobrý život, tak si musím představit, že říkám moc, že se mi líbí. Doprčit, to jsme u první rady a už si připadám, že tady příliš mnoho vrstev. Měj zajímavé koníčky. Už mít jeden koníček tě dělá zajímavějším, plus to přidává bod k radě číslo 1. Začínáš mít svůj vlastní život. Jenom se předem ujistí, že ten koníček anebo tvoje vášeň pro něco tě baví a není falešná. Kdyby jsem holce řekl, že mám rád motorové pily a ve volném čase sekám dřevo, ale ve skutečnosti bych to rád neměl, tak by tam ta jiskra nebyla a ta holka by to poznala. Ze všech věcí zrovna motorová pila. Vašku, vybral jsi nádherné místo pro naše první rande. Děkuji. A dobrý jídlo, jo, dobrý. Úplně perfektní. A co mi o sobě povíš? Já mám strašně moc rád motorový pily, fakt jako děsně. A ve volných časech je vlastně kdykoliv, mám aspoň trošku prostor, tak sekám dřevo. To je tak hustý. A jaký máš nejradši pily? Marie, já se ti musím s něčím přiznat. Já ty motorový pily zas tak rád nemám. Já jsem to viděl, ty hovado! Já jsem to viděl hned, jak jsi řekl, že sekáš dřevo! Vašku, pilou se řeže, seká se sekerou, ty čuráku! Požádej jí, aby pro tebe něco udělala. Tohle je trochu manipulativní, ale není to nic špatného. Prostě jí o něco požádej. V psychologii existuje... V psychologii... Já vím, že je to blbost, ale mě to prostě strašně triggeruje. Efekt Benjamina Franklina, který funguje tak, že požádáš holku, aby pro tebe něco udělala, ona to udělá a pak tě má trošku víc ráda. Když něco pro někoho uděláme, náš mozek si řekne, že toho člověka musíme mít rádi, jinak bychom to nedělali. Někdo by možná mohl říct, že je to neetické. Někdo, že je to dokonce manipulativní. Ovšem... Někdo by zase taky mohl říct, že spolíhat se na Ben Franklin efekt není úplně ideální, protože velmi často má úplně opačný výsledek.
Tedy, že ta osoba nás začne nenávidět kvůli tomu všemu, o co jsme jí žádali. Týpek to tam tedy ještě potom zmiňuje, že není nejlepší nápad to přehánět, ale on není nejlepší nápad vůbec jakýkoliv takovýhle mind games hrát, protože prostě jestli ta holka pozná, že vaše láska k motorovým pilám není upřímná, tak asi ji pozná i to, co máte v plánu takhle. Rada číslo 7. Poruš dotykovou bariéru. A je, tady se bojím, co bude řečeno. Je jedna psychologická věc, co ve flirtování funguje hodně ve spoustě situacích. Podej jí ruku, šťouchni, anebo si zahrajte nějakou hru, která vyžaduje dotyk. Například kamenušky papír. Počkat, od kdy je kamenušky papír dotyková hra? Jsem to hrál si celý život špatně. Co když ve skutečnosti kámen netupí nůžky, ale naše vztahy? Význam tohohle je, že holka pochopí, že jsi schopný se jí dotknout v nesexuálním způsobu a dáš jí najevo, že se vedle ní cítíš dobře. Pokud se jí dotkneš a ona se vyděsí anebo se bude bát, tak to už nedělej. Ani nevíte, jak jsem rád, že tam dodal tohle. Každopádně tak se nemůžu ubránit jistý paralely s nejmenovaným sexuologem. Plácání po zadku, řekněme kolegyně, nepatří do kategorie sexuálního obtěžování? V některém případě ne. To je naprosto individuální. Někdy to může představovat proteplení mezilidských vztahů. Chápete? Proto já poplácání to... kolegyně po zadku, která není mojí přítelkyní, může vést k proteplení vztahů? Ano. Zcela určitě. Tak takhle ne, prosím, jo. Každopádně z tohohle návodu si toho už víc neukážeme. Když dám stranou sarkastický tón, tak v tom videu jsou namixovaný nějaký motivační rady, které se týkají třeba cvičení a hygieny a který třeba někdo může skutečně ocenit, ale další část toho videa jsou podivný mind games a pokud chcete být manipulativní big brain, který dostává holky do postele pomocí psychologie, tak k tomu potřebujete tu manipulaci studovat detailně a ne v 10-minutovém videu. Navíc pokud se tvoje holka dozví, že jste se dali dohromady na základě toho, že si na ní zkoušel Ben Franklin efekt, nebo se si jí nesexuálně dotknul během hraní kámenušky papír, pak si bude připadat podvedena a celý váš vztah bude postavený na neupřímný manipulaci, což rozhodně není zákaz zdravýho vztahu. Ale my teď jdeme na další návod. Jak se zalíbit každé holce? To je otázka, na kterou neexistuje žádná jednoznačná odpověď. OK, souhlasím. V dnešním videu jsme si pro vás připravili 5 kroků, které vám pomůžou k tomu, abyste se více líbili svému okolí. Beru zpět. Neexistuje žádná jednoznačná odpověď, kromě těchto 5 kroků. Krok číslo 1. Tak 1 nebo 5? Vnější vzhled. Určitě většina z vás věděla, že se dívky v první řadě dívají právě na zevnějšek. Možná je na čase, abyste zahodili vaše staré oblečení. Ty vole, Vašku, zahoď tu sukni, takhle Marii nezbalíš. A šli si koupit něco nového. Dokonce můžete jít nakupovat s nějakou dívkou. A také se vám z toho může vyklubovat rande. Navíc vám pomůže vybrat oblečení, které se jí na vás líbí. No počkat, ale tohle se týkalo prvního dojmu, ne? Tady jsou nějaký nespojitosti v timelineu. Krok číslo 2. Musíte být zajímavý. Abyste byli jako magnet na holky, musíte mít alespoň trochu zajímavý život. Zvedněte se od těch počítačů a začněte chodit do posilovny, veřejného bazénu, nebo třeba galerie. Nebo motorový pily, jo, ty fungují, věřte mi. Ale musíte to teda jakože cítit, jo, nejen jako povrchně. Krok číslo 3. Yes, konečně se ty čístice synchronizovaly, tohle bylo uspokojící. Komunikace. Musíte se dozvědět o dívce toho co nejvíce. A měli byste tyhle informace dostat v reálném světě, a ne na sociálních sítích. Tak proč tam byl tak dlouhý ilustrační záběr na sociálních sítě? Paradox přitažlivosti. Pokud jste nikdy neslyšeli o paradoxu přitažlivosti, tak tady ho máte. Čím více se snažíte potěšit dívku, tím jste pro ní méně zajímavý. Čím méně tedy milujeme ženu, tím snadněji nás má ráda. Teď úplně nevím, na co tím odkazuje. Ale takováhle nepřímá uměra tam není, jakože prostě čím větší čurák jste, tím větší máte úspěch a přitom asi všichni známe hromadu čuráků, který mají úspěch, tak to jsou toxický vztahy, který asi nikdo z nás nechce, hádám. Čas na svádění. Při svádění by měla holka mít pocit, že se vám opravdu líbí. Počkat, to je pointa celého toho svádění, ne? Proto to děláme. A měla by si myslet, že má situaci pod kontrolou.
Vy však musíte tvrdě pracovat, abyste získali její pozornost a důvěru. Také se můžete snažit přezít samotnou kontrolu a třeba to na ní zapůsobí. Počkat, ale to se tak nějak všechno navzájem vyvrací, ne? Před chvilkou jsme měli poslouchat paradox přitažlivosti a nedávat najevo svůj zájem a ignorovat jí, teď zase máme bojovat o její pozornost. Zároveň holka prý chce mít situaci pod kontrolou, ale já mám převzít kontrolu a třeba to na ní zapůsobí? Třeba? Tohle má být ověřený recept, tady není prostor pro třeba. Každopádně to pro dnešek stačí. Vybral jsem naschvál tato videa, do kterých jsem si chtěl jen lehce rýpnout v nadsázce, ale nemyslím to jakoli osobně proti tvůrcům těchto videí, právě proto jsem sem už nezařadil některá další videa, ke kterým bych chtěl být víc seriózně kritický, protože se v divácích snaží vybudit objektifikaci žen a některé jejich rady jsou podle mě už za hranou, tak bych právě nechtěl úplně srovnávat s těma dnešníma, takže pokud bude ze strany vás diváků zájem, tak se někdy příště můžeme podívat na horší ligu profesionálních lovců žen. Jsem rád, že jste tohle video dokoukali až do konce. Budu moc rád za like a odběr na kanál Sewer Studios. Pokud nás chcete podpořit, můžete se mrknout na náš Patreon nebo zvážit členství na kanále. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku. Zatím se mějte a čau.